Stopa. Hledej stopičku. Hledej, Cili. Hledej stopičku. Hledej. Hezky hledej. Hezky hledej. Hezky hledej. Hledej stopičku. Hodná hočička, hledej. Zůstaň. Prčic. Zůstaň, Cecilko, jo. Zůstaň. Moje chyba. Stopa. 15 hodin stará. Dešť, dešť. A hledej, hledej dál, Cecil. Hledej dál. Hledej. Hledej stopičku. Hledej stopu, Cecil. Hledej stopičku. Hledej stopičku. Hezky hledej, šikulka. Na hodin stará stopa v koksu, našlápnutá včera v 8 hodin po koncertě a vede docela frekventovaným místem, že tady zrovna jsou slavnosti. Hledej. Hledej, Cili, hledej, hledej. Hledej. Pardon, mi vás předejde. Děkuji. Hledej, Cecil. Hledej. Hledej. Ona se vás jen přečte. Hledej stopu, Cecil. Hledej stopičku. Hodná, hledej. Hledej. Hezky hledej. Hezky hledej, šikulka. Hledej, Cili. Thank you.
A hledej dál, Cecilko. Hledej dál. Cili, hledej stopičku. Hledej stopičku. Hledej. Hledej stopu, Cecilko. Hledej dál. Hledej. Hledej, hledej. Hledej stopu, Cecil. Hodná. Hodná holčička, hledej, hledej. Hostinec. Bude lákadlo, viď. Hledej stopičku. Cecilko. Jak to je? Hledej, hledej. Hledej, hledej. Hodná. Hodná. Šikulka. Hezky hledej. Cecilko, hledej stopu, hledej stopu, hledej stopu, Cecil. Co našla? Hledej stopu, hledej stopu, Cili, hledej stopičku, kde pak je, kde pak je? Cecil, nej, hledej stopičku, kde pak je, kde pak je, hledej hezky, kde pak je stopička, hledej, hledej. Hledej, hledej. Hledej, hledej. Šikulka. Šikulka hodná, hledej. Hezky hledej. Hledej dál, Cel. Hledej stopu. Hledej stopu, Cilo. Co to je? Hledej stopu. Hledej stopu, Cecil. Stopa. Hodná, hledej stopu, hodná holčička. Hodná holčička. Šikulka, hledej. Hodná. Hledej stopičku. Hledej. Tak je hodná. Tak je hodná holčička. Moc hodná. A hledáme. Šikulka, hodná, tak je hodná. Cecilko, stopu hledej.
Hledej, hledej. Hodná. Hodná. Ale pak je. Kde pak je ten pánček? Hledej. Hledej, Cilly. Jo, tady měl bejt, viď. Hledej. No. Hledej stopičku. Cicilko, kde pak je? Hledej. Ty jsi tady byl včera. No hledej, kde pak je pánček? Hledej, hledej, Cicilko. Hledej, tohle není ten pánček. Hledej stopičku. Cilly. Hledej. No hledej, kde pak je? No, jak to obejdem. No kde je? No kde je? No ano. No ano, kde pak je? Kde pak je? No výborně, šikulka. No, našla šikovna. To je šikulka. To vyřešíme. No hodno, moc hodná. Hodná holka. Našla, našla. No, našla Cicilka. No šikulka. No jo, tak je hodná. Moc hodná holka.